Polička, okres Svitavy. 20. duben až 9. květen 1945. Po 20. dubnu 1945 přijíždění uprchlíků sláblo a nastala prazvláštní nálada. Dusné ticho na všech stranách prozrazovalo, že každým dnem se může něco stát. Začalo to ježděním německých automobilů podobných takovým bednám, kterých kolem divadla na starohradskou silnici jezdilo nespočetné množství dnem i nocí. Vědělo se, že německá armáda ustupuje na celé čáře a že její příslušníci hledají spásu na západní straně Čech. Ústup armády sílil. Vozidel přibývalo, bylo vidět dlouhé zásobovací transportéry. Konečně dělostřelectvo a jiné německé vojenské útvary, které ustupovaly na západ. Tento ústup ještě zesílil po 1. květnu 1945 a vyvrcholil po 5. květnu za pražského povstání to nastal zděšený, neuspořádaný ústup německé armády. Dnem i nocí jezdilo vše možné na kamenec, ale hlavní proud směřoval na Hlinsko. Velmi často se v noci ubytovaly různé vojenské jednotky, které na chodnicích přenocovaly. Někteří se dobývali i do příbytků a tyto noci spali obyvatelé všichni velmi málo. Neustále hučení aut, drnčení oken, přes tu chvíli křik a hulákání, dusot koňských kopit. To vše byla tenkrát neumdlévající hudba ve dne i v noci. Konečný vrchol všeho byl 9. květen 1945. Od rána ústup slábl, jenom po určitých intervalech se vždycky přehnal nějaký transport, anebo sem tam osamělý voják na koni. Cvalem ba i tryskem. A vrcholné napětí nastalo 9. května 1945 o půl dvanácté dopoledne. Když po náměstí běží pan Mrštík a hlásí do oken, že na květenském kopci jsou rusové, vrcholný a dávno očekávaný okamžik nastal. Obyvatelé připravili praporky a první tank s vojákem rudé armády stanul na dolním náměstí o půl jedné hodině odpolední. Voják stál střímeně, zaprášený, spocený, ale usměvavý, s pocitem dobře vykonané práce. Lidé nevěděli, že rusové jsou již zde. Mezi nimi ještě projel sem tam německý voják, takže to mnoho lidí mílilo. Ale za hodinu již proudy ruských tanků sílily a začalo to pravé nadšení a vítání. Hlavní vítání bylo na náměstí, ale dolní předměstí improvizovalo vítání samo. Jednak u Zbytova a za druhé na Zavadilce. Vojsko bylo vítáno bouřlivým nazdár, mávání praporky. A různé tankové oddíly zastavili, podalo se jim občerstvení a rusové, usměvaví, podarovali obyvatele cigaretami nebo bombóny. Byly to okamžiky, na které lidé nikdy nezapomněli. Tankové ruské oddíly sílily, jezdilo jich více a více. Viděli také Stalinovi Varhany, Kaťuše. To byla zvláštní zbraň, která vystřela 12 nábojů na jednou a Němci se jich tuzebáli a vše směřovalo na horní silnici, směrem na Hlinsko, aby dorazili včas do Prahy a pomohli matičce Praze, která rozhlasem úpěnlivě volala o pomoc a oči měli lidé plné slz. V Praze německá armáda bojovala a nechtěla kapitulovat. Říkalo se, že směrem na Hlinsko projelo naším směrem na půl druhého milionu ruských vojáků. Druhý den přijelo naše vojsko, jednotky československé armády, které bojovaly v Rusku. Uvítali je stejně srdečně a dokonce i s hudbou, která koncertovala proti zavadilce. Je těžké popsat všechno to nadšení a radosti těchto slavných dnů. A bylo by velkým hříchem, kdybychom alespoň několika větami nespomenuli těchto velikých událostí a nezapsali je pro potomky našich generací. Za dobu šestileté války byly kdy těžké chvíle, ale osvobození našeho národa je takovou událostí, která stojí za zaznamenání a přejme si všichni, aby v jednotě a ve svornosti náš národ zkvétal, aby naše příští generace byly uchráněny ode všech válečných událostí.